Ahojky krásky, vítám vás u dnešního videa a dneska to budou takový trošku opožděnější oblíbenci za měsíc duben, já dneska jsem zase mimo. Dlouhodobě, zase nevím. No, takže za duben a já jsem si říkala minulý den, co mám sakra natočit, nevím, tak jsem točila teda ty Simsy, kteří se mi smazali, takže půlhodinový video, asi přes hodinu hraní, pryč. Takže jsem byla hodně na s, no. Jo. A čtvrtek jsem teda natočila ty tvářenky a úplně jsem zapomněla nějaký oblíbence, takže teďka opožděně vlastně můžu o ně ochudit. No a můžeme jít na to. Tenhle měsíc to mám tady docela na moje oblíbence docela dost. Můžeme jít na to. A jako první tady mám tuhle tu tvářenku od Astoru, kterou mám teďka novou. Relativně měsíc novou, já nevím, jak dlouho mám, ale myslím, že jsem ji chtěla pořádně vyzkoušet. A hned se stala mojí oblíbenou. Perfektní růžová barvička, světlá. I když to na mě jsou fakt tunu, tak je pořád světlá a přirozená, hrozně pěkně se blendí, nepráší, má úplně nádhernou barvičku. To je fakt nádhera, má v sobě lehký šimer, když se spojí takhle, tak je to fakt nádherná barvička, přirozená pro bledulky. Úžasný, jsem z ní nadšená, je to odstín 002 Peachy Coral, takže takováhle krásná, i balení je pěkný. Tady to druhý bych tam mít nemusela, to zrcátko, ale mě stačí ten vršek, ta tvářenka je nádherná, doporučuji. Dám tu vám teda ještě jednu tvářenku a to je teda tady tahleta od Umy, tohle v odstínu 02 Romantic Rose. Krásná růžová barvička, tady už jsem si trošku opatrněji, protože ta je pigmentovanější než ta od Astoru. Je krásný balení, mohli jste je vidět, že jo, teďka v tom tvářenkovém videu, ale já jsem je musela zařadit ještě do těch oblíbenců, protože vážně jsem si je teďka strašně moc oblíbila, používala jsem teďka na střídačku tady tyhle ty dvě. To je taky krásně jemně namletá, strašně hezky vypadá. A je superová, tady vedle toho jsem měla. A on, tady tahle má právě takový větší šimer, ale vypadá strašně pěkně na pleti. Takže ta je taky super. Dá tomu teda tady tenhle ten světlej korektor, který mi úžasně sedí i dneska. Já jsem si včera dávala nějaký samoopalovák, který je zatím jako docela dobrý, myslím. Nevím, ono na tom videu, ono mě to přesvítí, že vypadám vždycky světle a když jsem světlá, tak vypadám ještě světlej, takže vypadám minule v tom videu, brnu se vypadá jak smrt vedle Toma. A, no a tady ten korektor krásně rozjasní pod očima, krásně zakryje kruhy pod očima a i dobře se roztírá, není hutnej, neslivá se do vrásek, já myslím, že je úplně skvělej, je fakt úžasně světloučkej, takže ten můžu doporučit. Takhle vypadá, vidíte, že ten je fakt světlej. A pořád světlejší, teď je světlejší než moje pleť teda. Vidíte? Ten je super. A tohle je v odstínu 001 Ivory. Tak tu mám teda ještě make-up a ten je od Rimmelu, je to Match Perfection. Má v sobě SPF 18. A je taky úžasně světlej, používala jsem ho celý měsíc, fakt jsem celý měsíc nehrámila nic jiného než tady na tenhle make-up. A tenhle je v odstínu taky 100 Ivory. Takhle vypadá, je to prostě všema známej. Tady tenhle ten make-up, používá ho kde kdo. A ten je taky krásně světloučkej. A líbí se mi, jaký dělá efekt na pleti, že ta pleť je po něm taková rozjasněná, vláčná. Taková strašně, jako, má v sobě takový přirozený lesk, nemastná, ale prostě takový fakt hezký lesk má v sobě. Takže ten dělá fakt hrozně pěkný efekt na pleti, ten taky doporučuji. A pro bledulky taky dobrý. Dál tu mám řasenku, kterou jsem taky použila skoro celý měsíc, hrozně se mi s ní začalo dobře pracovat, i když jsem prvně byla trošku ohledně ní skeptická, ale nakonec se mi hrozně líbí. Je to tady tahle ta Seduction Codes od Astoru. A je to
tady tahle ta oranžová a je to ta s tím mnohem větším smetákem, ale mně se s ním teďka začalo tak strašně hezky pracovat, udělá fakt krásný řasy. Tož no, vidíte. Ale má takovýhle kartáček, jako fakt velký kartáček oproti očím, jo, ale strašně hezky se s ním pracuje. Udělá hrozně takový velký řasy, neslepený, fakt takový jak umělý, a což se mi hrozně líbí, takže to je skvělá, i ten obal je moc pěkný. No, dala jsem teda šanci ten měsíc tady týhletý rtěnce od Makeup Revolution. Je to tady tahle ta matná, tady ta vínová, o který jsem si myslela, že fakt bude hodně pigmentovaná, ale bohužel není, což mě mrzí. A bohužel, kdyby takhle byla krásná, tak by to bylo plně boží, ale není. Ale když se dá na pusu a přesto dáte ještě třeba nějaký lesk, tak vypadá fakt hrozně pěkně. Já vám takhle čárnu, teď mám taky na rtech, jo, trošku rozdíl, ale takhle jinak vypadá v její největší pigmentaci, což není nic moc oproti tomuhle, jo. To prostě udělá úplně absolutně jinou barvu, než prostě by člověk čekal, takže to mě docela mrzí, ale i tak je to docela pěkná barvička, takže jsem ji teďka začala nosit, strašně krásně voní a tohle v odstínu Fusion. Pak tu mám štětec, který jsem si hrozně oblíbila na nanášení bronzeru. On je strašně jemňoučký, je to tady tenhle ten od Hakuro a číslo H21. Takže takovejhle zkosenej, má přírodní štětiny z kozy. A fakt hrozně jemňoučký. Občas se mi stane, že třeba jako prostě, ono jako to přírodní, tak jasně ulamuje se to trošku ty štětinky, tak jak prostě vlasy, že když češete, tak se vám trhají. Tak tady to, když taky hodně jako na to třeba přitlačím, tak z toho nějaký ten chlup se ulomí, jo. Ale není to tak, že by to vyloženě pelichalo, když na to prostě takhle šáhnete, jo. A je strašně jemný a na bronzer super. Na tvářenku moc ne, na bronzer super. Pak tu mám tady tenhle ten tělový spray od Avonu, který teda teďka dodělávám, protože už to mám fakt jenom na dně. Je to tady tenhle ten zvůní granátovýho jablka a manga. Ten voní úplně prostě božsky, mně se vždycky vybaví léto, když si tady k tomu čuchnu prostě. A teď jsem to zase začala používat, tak to vždycky nastříkám takhle. Já to dávám i přes oblečení, mě to nevadí. Strašně hezky to voní, úplně tak svěžej, letně, sladce, to já mám hrozně ráda. Už jsem si objednala, teďka měli v Avonu akci, tak jsem si objednala hned celou sadu tady tohohle, takže jsem takový chlup. Dobrý. Takže celou sadu jsem si objednala, že na to se moc těším, protože teď to už, já jsem si s tím docela šetřila, teď už ne, protože už budu dobej. Takže ten je úžasný. Pak tu mám tady tenhle ten olejček do vlasů od Garnier Fructis. Je to tady tenhle ten z té řady asi Damage, něco takového, myslím, že to je k těm Damage. Je to ochrana i proti teplu, pomáhá to rozčesávání, je v tom arganovej olej, on je to arganovej olej, ale prostě je to fakt skvělý, nádherně to voní, ty vlasy jsou potom nádherně jemný, zdravý, víte, že se hrozně hezky lesknou pak potom. Olejček je prostě fakt skvělej. Já to nedávám jako, aby mi to pomohlo rozčesávání, já prostě až ty vlasy mám rozčesený, tak to teprve do toho dám, do konečku a pak teprve vyfoukám. To vlasy jsou fakt potom strašně hezký a nemastí to ty vlasy, což je super. Takže to taky doporučím. Všechno v oblíbencích vždycky doporučím, hlavně říkám, že to doporučím, ale víme. No a jako poslední věc, tady mám sprcháč, můj oblíbený prostě na jaro, léto, jsem ho začala se používat, to je prostě nejlepší věc na světě. Tenhle sprcháč od Palmolive zvoní třešňovýho květu, prostě úplně nejlepší vůně, taková sladká, květinová, prostě úžasný, vyvolává to ve mně jaro, léto, prostě nejlepší vůně. A teď jsem řekla furt. Prostě. Ale prostě je. Takže tohle byly teda všechny oblíbenci. Všichni. Tohle byly všechny moje oblíbené věci za měsíc duben. Já doufám, že se vám video líbilo, zase se s vámi udivím dalšího a
Můžete mi nechávat pod videem třeba nápady na nějaký další videa, co byste chtěli vidět, protože já občas ztrácím teďka nápady, nevím, teď mám nějaký období bez fantazie, takže když tak řekněte, co chcete vidět za video. No a už se vám teda loučím, mějte se krásně a zase příště. Ahoj!